jmenuji se Jiřina Zindlerová a Svobodná Kopecká. Pocházím z Janovky a narozená jsem 28.6.1941. Moji rodiče se jmenují Hine Kopecký a Emilie Kopecká. Sourozence mám 6 sourozenců. Marie, Božena, Bohuslav, Václav a Jaroslav. Tak to si moc nepamatuju, ale vím, že jsme ho jako právě dostavěli, než jsme tady jako jeli, že byl dostavený nový dům. Kravy jsme chovali, koně, prasata a drůbež veškerou. Měli jsme tam asi hektárový les, to vím, to bylo velké a kolik bylo polemu, ale asi dost. Veškeré obilí, tabakové lány, brambory, řepu cukrovou, jinak to nás všechno živilo. Žili jsme tam skromně, tam bylo bydy víc než dost. Tak jsou vždycky vstali tam, nebyla tam žádná závist, jak teďka tady. Tam se nikomu nezávidělo. Všichni tam žili jaksi jako rodina, všichni pohromadně a dobře. Jak v sousedství, tak v rodině všude, tam žádná hádka, žádné nic takového nebylo. Pak tam byli většinou zemědělci, tam že by byl nějaký řemeslník, to byli všechno hospodáři zemědělci. Tak kovář tam byl, švec asi ne. To byla malá vesnička, strašně malá tam. Tam se všechno jezdili, jak jsme potřebovali, tak do jiných vesnic. A já ani nevím, tam ani nebylo s čím si tak hrát. My jsme tak chodívali do toho lesa, po tom lese jsme chodili, akorát sourozenci a to byli kluci, tak ti se mnou moc ne, to, protože jsem měla dva bratři. Ale oni tam žili třeba s těma Polákama, s Ukrajincema, oni se všichni snášeli, tam žádné hádky nebyly. Když jsem se jako já narodila, takže než přivezli porodní babičku, tak já už jsem byla narozena, protože bylo plno mrtvol na zemi, oběšenců. Všechno to první museli odklízet, než přijeli a já už jsem byla potom na světě. Tak oni, ty benderovci, nehleděli, kdo je vinný nebo není vinný. Oni stříleli kde koho. A moje sestry, ty si museli mazat cazema obličej, protože aby byli jako starší, protože jinak on by je všechny znásilnili. Pamatuju, že když mojeho tatínka, že on si musel kopat hrob, třikrát, že si kopal hrob, a jak si ho vykopal, tak oni střelili do vrchu a on se vždycky polekal a po třetí, že spadl na nějaký ryč a celý rad si rozbil. Do těch banderovců tam nemusela být ani fronta, ti tam řadili jak hrom. Jak jsme zabili prase, tak to nikdy jsme nesměli, to nám všechno vždycky vykradli. Než jsme tady jeli, tak všechno oblečení, sádlo, všechno nám pobrali. Co viděli, to brali s puškama, u hlavy to měl nabířené a museli všechno dát, všechno. My jsme tam přijeli s vozami, nebo jsme měli aj krávy, aj koně jednoho prasata, to všechno bylo v jedním vagóně a v jedním vagóně jsme byli všichni, aj s těma zvířatama. Celá rodina, ještě aj strýce, tety, všechno to bylo pohromadě, jsme přijeli. Jeli jedině přes noc a ve dne jsme stáli a tam se vařilo nebo něco se odpočívalo a v noci jsme jeli. No tak mi říkali měsíc, ale jestli to bylo měsíc, já nevím. No tak tady nás všechny hned desinfikovali, všechny nás vystřikovali, protože jsme byli špinaví, nebo jsme se měsíc neměli. No a potom rozdávali, kdo kde bude bydlet. Náš tatínek už tady byl rok předtím, než jsme tady přijeli. Tak on už tady ten statek měl zajištěný, takže my už jsme přijeli, my už jsme viděli, kde budeme bydlet. Hladké životice. Tady jich šlo více a oni už se zabrali ty baráky. On tady žil ještě celý rok s těma Němcema, co tady byli, žili. Tak on ještě tady s nima hospodařil celý rok. Říkal, že dobré, že oni měli jedinou dceru a říkal, že to vypadalo, že se velice dobře snášeli. Že oni tež, ti Němci si vzali jenom 30 kg na osobu, že oni si více toho nemohli vzít, takže to tady všechno nechali. Jelikož ty jeho sourozenci neměli kde bydlet, tak tady byl výjimek a tak tam bydlel jeho bratr a ti Roušalovi tam bydleli tež. Že v jedné místnosti bydleli třeba i 5-6 lidí. Do školy jsem chodila až tady v Česku, v Hladkých Životicích. Tak tady asi v Volinsky se mnou nebyl, myslím, nikdo, to jsem tam byla sama. A tady Marie Molková, Margita Ertlová. Tak pamatuju si tam jako moji babičku, tam jsme zívali, nebo mojího bratrance Roušalovi se jmenovali, tam jsme taky chodili na návštěvu. Potom strýce jako tatínkového bratra, Kopecky, tam ty jsme chodívali.
manželka mu, jestli mu zemřela, nebo to já už nevím, ale byl jako sám s tou maminkou. Zemřel jsme oba dva. A tatínek, jelikož byl s nervama úplně vyřízený, tak on se léčil pořád, byl kde si v nemocnici. Toho ještě dobralo, když on, ti volinčí Češi, oni za tou půru by dali, nevím co. Oni to tak strašně, sice to bránili, že on nechtěl tu půru pustit. No a tak jelikož nechtěl podepsat JZD, tak nás likvidovali, všechno nám pobrali za pár korun a nechali nás tak. Měli pole, tak to jsme dělali jako museli, ale v JZD jsme nebyli, jako členi, ne. Tatínek ten zemřel, ten potom dlouho nevydržel, ten zemřel a maminka potom oni tak dělali, třeba ty přivezli, opili, tak my jsme to tady všechno museli, aby to nehnilo, nebo to bylo, tak jsme to předělávali. Já jsem dělala na poli, v jezere. Všichni jsme museli dělat, ale jako členi jsme nebyli. Já jsem nedělala žádnou školu, já jsem šla přímo dělat. Dělala jsem první ve Foneku v mlékárně, potom jsem dělala v Ostravě na šachtě 3,5 roku. Na lampovně tam jsem vydávala horníkům ty lampy, ty kahance a takové ty věci, co oni potřebovali. Na 3 směny jsem dělala. A tak celkem tam bylo dobře. No a pak jsem dělala 3 roku v Tonaku Nový Jičín. V Tonaku. Tam byla strašná dřina, ale holt, jelikož jsem měla 3 děti, tak jsem musela dělat, abych je uživila. Jiří, Vladislav a Pavel. Takže já toho mám za sebou dost. Dávala jsem se 1964, měla jsem 3 děti po roce a za 15 roku jsem se rozvedla. Ještě, že mám dobré vnuky, ti se o mě starají. Mám výborné všechny vnuky, oni se fakt o mě starají. Babi, nedělej nic, my ti všechno uděláme, všechno. Když jsem byla nemocná, tak z Ostravy jezdila, klidně zavolím, hned přijedeme. Mám velkou zahradu s květinama, se všechnym, takže se o to musím starat, že já od rana do večera, od jara do podzimu dělám na té zahradě. Mám sice pěknou zahradu, každý chválí, ale dá to hodně práce. Samé květiny, tam jsou samé květiny keře, no letos tam vnuk nasadil 6 řádků brambor. Ale mám vnuky a oni jsou fakt šikovní, oni jeden je inženýr, ten druhý má jenom maturitu, ale já jsem mi posílala, když měli 15 roků dělat k soukromníkovi na baráky a oni se naučili všechno. Abyste žili skromnější. A abyste se měli rádi a žádná závist, aby mezi vámi nebyla.